Další otrapové. Nemůžeš mě to s nimi nechat. Co už jde okolo, jako stádo prasat. Mene. Podívej. Slyšela jsem, že to je velmi dobré. Je vaše. Dík, kolik vám dlužím? Ne, to je vyrobšlo. Nic, promiňte, že není lépe zabalená. Tak dík, nashledanou. Co jsi to udělal? Proč jsi to té holce dál? Mluvíš o ženě, kterou miluji, neříkej jí ta holka. Jo, ale tam bude William, já padám. Zdravím, jmenuji se Williams, mám tady odloženou knihu. Teď jsi vzala ta krásná slečna, ještě ji doženete, nemůže být daleko. Cože? Musím mít zbytek té knihy, tady je 30 korun. 700. Cože? Ale to je pravdu. 1000. Ale to není fér. No tak, kuželína, zpátky do práce. Není tu co dělám. Je tu spousta práce, šplouky šplouk. No tak. Co to udělal? Je to velké nebezpečné. Mohl bys někoho trefit do oka. A to bylo moje jojo. Nestojí dávat ti zametat.
somebody help, not just anybody help. No, I need someone help. When I was young, I saw. Takže zavíráme, všichni odejděte, je čas jít domů. Jde bude 14:15. Je to můj obchod, zavíráme, jděte domů, naschledanou. To není fér. To není vůbec fér, naschledanou. Očekávala bych lepší služby. Očekávejte jinde, naschledanou. Vypadněte. Jenom mrháte mým časem. Vypadněte, naschledanou. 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 Thank you.